Boje na pražských barikádách v květnu 1945 patří k největším vystoupením českého národa proti německým okupantům. Ale i po desítkách let jsou některé tragické události neobjasněné. K jednomu z velkých masakrů českých povstalců v průběhu pražského povstání došlo hned 5. května 1945. Tehdy bylo pravděpodobně zavražděno 19 obránců Dejvického nádraží, jenomže jejich těla nebyla nikdy nalezena. Tuto doposud neobjasněnou událost nám připomene historik Jindřich Marek. Na každém pražském nádraží v květnu 1945 byl napsán dramatický příběh. Na Smíchově, v Holešovicích, v Bubenči operovali obrněné vlaky povstalců, kterých se povstalci zmocnili na počátku 5. května. Na Masarykově nádraží, když ho nacisté dobili, bylo zavražděno několik desítek naprosto nevinných Čechů a nebo povstalců, kteří kapitulovali. Na počátku se povstalci zmocnili poměrně značného množství zbraní. Tady byly dva vlaky, jeden sanitní, jeden transportní. A jenomže v těch hodinách to všechno probíhalo velice hekticky, tak lidi odsud zbraně odnášeli, odváželi se, lidi odcházeli na jiné úseky Prahy. Takže zde potom zbyla hrstka železničářů, policistů a mladých dobrovolníků, kteří jejich pohyb tady po peroně československé vlajky na budově neunikly SSákům v nedaleké kadetce, nebo tehdy se říkalo kadetka. To je tamhle ta budova? Tamhle ta budova, to byly kasárna SS Adolfa Hitlera. Dnes je tam sídlo Ministerstva obrany České republiky. A právě z těch prostor SSáci viděli ten pohyb a ty události na nádraží a rozhodli se poměrně rychle, tvrdě a nekompromisně zasáhnout. Nejdřív začali střílet z kadetky, ale potom organizovaně zaútočili ze dvou stran na nádraží. Je vidět, že se povstalci snažili bránit, že 6 SSáků padlo, 4 byly vážně zraněni, zatímco na straně povstalců padl zde jeden železničář. Ale začalo docházet střelivo a ten tlak SSáku byl tak silný, že to nádraží obsadili. Na 60 mužů bylo odvlečeno naproti do kadetky, kde byli internováni a 40 z nich se po skončení povstání večer 8. května dostalo na svobodu. 19 z nich však navždy nenávratně zmizelo. Po válce se celá událost pečlivě vyšetřovala a zjistilo se, že ti, kteří byli 8. května večer propuštěni, prohlásili, že si SSáci pečlivě prohlíželi jednotlivé zajatce. Z nich vyselektovali těch 19, kteří zmizeli. SSáci jim tvrdili, že je zastřelili, ale pečlivý průzkum celého okolí kadetky ukázal, že nikde není žádný hrob, že ti lidi byli 100% odvlečeni s těmi SSáky, kteří ustupovali směrem na Plzeň k americkým liniím. Vyšetřovací orgány se domnívaly, že důvodem bylo to zmocnit se jejich dokladů a na falešné doklady se dostat mimo riziko zajetí, potrestání a podobně. Je tu však zase další záhada, kde byli zlikvidováni tito nepohodlní svědci, protože je jasné, že většina z nich se dostala jako SSáci v uvozovkách do amerického zajetí a skončili v amerických zajateckých táborech. Krátce po válce mladý odbojář Beránek své matce napsal z amerického zajetí, kde si stěžoval, že je držen jako nacista tam, a matka tam dokonce se i vydala, krátce s ním i mluvila, s tím, že dostala příslib, že budou propuštěni ti Češi, kteří by tam měli být. A podle vyšetřovací zprávy propuštěni byli, alespoň podle jmen. A už se nikdy do Plzně nedojeli. Ale to byla jediná stopa a zároveň jediný důkaz o tom, že tady zavražděni nebyli. Existovala i hypotéza, že při přechodu demarkační linie se jich zmocnil NKVD a byli posláni na Sibiři. Ale tady to zřejmě nebude pravda, protože když se podíváme na mapu, a na ten pohyb, tak tam by museli se Sověti si jich zmocnit až někde v Plzni. A proč
je nezastřelili v té kadetce, nevzali jim průkazy a na jejich průkazy neprojeli teda ven. To je přesně to, co mě vrtá hlavou dodnes a mám takový nepříjemný pocit, že detaily a vyústění toho příběhu už se nikdy nedozvíme. Vojenské povstalecké velení v Praze v čele s generálem Karlem Kudlvašerem ve dnech 5. až 8. května 1945 podchytilo 31 tisíc dobrovolníků z Prahy i širokého okolí hlavního města. Během bojů na pražských barikádách padlo v boji nebo bylo německými jednotkami zavražděno na 3000 českých vlastenců. Osudy 19 povstalců z Dejvického nádraží jsou jednou z největších záhad pražského květnového povstání z roku 1945.